Jak jsem tam, vole, šaškoval, vole, tam po mě stříleli. Jo, jo, tak jsem toho hudu, to jak tam tancoval. Nebo půjdem se po štínek? Ne, to je pozdě. Pojď zkusit tu mělku. Ty jdeš přímo na ten velký barák, jo, tam to označil. Ne, no jo, já půjdu, já jsem za mnou. Jo, tak má kurvo. Jsi tam měl hodit já, Marku. To je pastisko, vole. Ty tam nendu, vole. Jaký pastisko, však to je barák. Ty, já vidím díru, vole. Však to je pod zemí, to je jak bunkej. Vůbec jdu tady na ty hangáry, vole. ty jsi to věděl, že, vole? Jo. Hej, to plouž, bo. Však tam jsme začínali, tam jsme byli v tým lobby, vole. A jo. Aha. Nikdo na tady nepadá, takže dobrý. Já mám mačetisko. A Vektor, do piči. Toto a zubatá, to jsou nejhorší zbraně, vole. Další Vektor, vole. Tam tady není, tady pošti. Však já říkám, že tady ty dvě jsou nejhorší zbraně. Já nevím, proč to tam přidávají, píše zubatou, vole, to je mrtka, vole. No, AKčko, výborně. Vektor vyhodím, to se ani nevyplatí mě dbatou. No ne, no. Jako rybku, kdybych to měl někoho zabít. Ochu, musíš jít za mnou. Sezmu jsme to jedničko. A máš dvojkovou helmu. Ochu, musíš jít za mnou. O, M4, výborně. To jo, tam nebyla. Tady jsem jim nautil. Běž do piče. Byl můj skar. Vůbec. Já. No to skákat nebudu. Skočí, potřebuji se dostat rychle šklutu, vole. No já si myslím, vole. Stále ti to za to? Jo. Já ti hned řeknu, až prolezu tady ten hangár, kamru. No já si tady prolezu zbytek tady toho velkého baráku, tu druhou půlku. No páne, výborně. No tady další AKčko, no beru, no. Další dvojková vesta. O, trojková vesta. O, výborně. Ne. Je tady nasraný. Až na ty zbraně se ti to moc nepovedlo teďka. Já si dovalil sír. Co jsi? Já jsem si dovalil sír. Co zóna v piči, ty vole, jo. No, ale to je solidně v piči.
Už jsem bonus. Jo. Tam rodíš? Actually yes. Mám povoz, ale nebude se ti to líbit. Motorka. Ale jaká? Retardovaná. Sidecara? Yes. Rip, já se můžem oddělat zrovna, vole. To je možná stabilnější jak tam té, ale normální. No to vůbec, vole. SKSka. Z něj ušlo. Oni ušlo! Kdo? Já nevím, já jsem tady... Tady u těch, na těch barákách je týpek, jo? Já ho tam za tebou. Vidím auto. On mi ušlo. No já jsem se piče šel do Harryho Pottera chvíli, vole, a hned mě to tam... Pojdem tam, pojď na Marku zrovna. Jdem ho bindat toho typka. Tam máš? Já tak tam budu dva určitě. Ne, já sám na motorce. No se jel pro něho bez tak. No. Já ho vyndám. Já nevím, já do toho karu mám jiný zásobník jenom, takže... Nic nenašel. Je to na tobě, jo, teda. Já ho nabejtím. Myslíš, že tam je? Jo. Ne dole. To bylo pastisko, já jsem na něho počkal. Ale byl sám, že? Ne. Ticho? To ty valíš, že? Jo. Musel by fest nasranej, vole. Já jsem si normálně jsem si na něho na prasáku počkal, ne? Co mu ukradl mini. Může mi dát aspoň 10 zelených? 30 teda. Jo. Mám aspoň 60. A? Dík. Já mám kumpána. Já mám jenom jeden zásobník teďka už. Vidíš tady tu motorku mě ukrad, hajzo. On asi o mě vůbec neviděl ten týpek. To byl v jiném baráku. Tam pojedem. On asi fakt o mě. Já bych si jel směrem na Polianu, ne? To ještě lidi. Tady pojď, tady. Jo, tak pojď. Já tady vysekáš, tak to ještě lidi. Tady pojď. Hej, to ti tak kurví hru, když si lootíš a najednou tam někdo stojí, vole, a kempí a čeká na tebe, vole. A vyndá ti. Úplně na císaře jsem ho vyndal, vole. Tady kůž chceš? Jo. No člověče, řekl bych, že to je asi vybraný, že tady byl ten frajer asi. Mohlo, no, mohlo tady být, no. Ještě do baráčku tady vzadu. No, máme tady zónu, tak pojedeme. Jak se pičo odsud leze pryč. Jsi v pasti? Jo, ale tady někdo byl, protože tady bednička. Hochu, kudy se tady leze pryč. Hej. Víc komplikovaný už to udělat nemohli, vole. Nabereš mě? No, jestli se dostanu k tomu autu tady před ten bordel, ty tam budeš dřív, vlastně.
Lianko. Jak ta motorka? Mám řídit? Jo. Nezapočítá s ní, že tam jeden živý. Jeden. Tady plit váš náboje do Thompson. Thompson to je, ne? Jo. Já si prvním myslel, že to je UFO. Lutnem? Lutnem to? Au. Žijem, vole. Máme to daleko ještě do zóny, no. Tak každý jeden barák dáme. Jo. Ale tady hovno. Ty jsem chtěl říct, že od teď jeden barák, vole. Ještě jeden dáme, vole. Tady je tak nasraný, že to je až neuvěřitelný, vole. Tomu se mi ani nechce věřit, že by tady byl tak nasraný. O AKčku, výborně. Kde? Nikde, jen tak střílím, skočím ten tlumič. Moje strašisko, vole. Já mám taky tlumič vlastně. Ten týpek si proti mě ani nevystřelil, vole. To je dobré. On vůbec nečekal, že tam budu, vole. Já jsem ho tak vyndal, jak císař, vole, jsem ho vyndal. Aha, ale já mám jenom jednu lékárnu, vole. Mám bandáži, když tak. Já tu mám 5, mám bandáži. Já už bych aj jel. Vydrž. Ještě patro. Nad ní se vyleč, když tak. No, já jsem si vylečil, dal jsem si 2 painkillery. Dobře, já beru retardovanou motorku. Nerozbil jsi to, že ne? Tady bych tě přejel. Já si dolečím a jedem. Aha. Můžeme. Did you run me over? Tady na Marko je do Poliany. Do Poliany. Vidíš, jak krásně je dosofistikovaně. Nebo to, oni to udělali nějaký stabilnější motor. No, to je ne. No, rýb. Ne, ty žiješ, bo, já potřebuji zvednout. Nemáš nějakou léka. Hodně velký lak teďko, hodně velký lak. No. Jde na moje kárnu. Okej. Okay. Jo, mě ta hra má ráda, vole. Moto, počkej, stoj, stoj, ne, neber to, neber to. Já se to vyfotím. Pak pošlem Dušanovi, vole. Se ho zeptáme, jestli ví, kdo řídil. Jestli nemá ID. To jsem měl vyfotit já, vole. Jak tam ležíš vedle tyho. Já to narovnám, počkej, jede. Pičo, co to dělá? Mě to přejede ještě, vole. Mě to, jak se to srovnávalo, tak mi to přejelo, pičo. Jdem to tady? Jo. Takže si mě ten buzík přejede, ale. Já nejsem to... Já přeskočit, já si prděl. To je ta tvoje oblíbená budova, že? Já jdu na to policejní. Jo.
A piče, zase budíš tě, jo? Však říkám, to je moje oblíbená. No, zase tady na straně, hochu. Já jsem se narazil do píče. tady nic není, tady nejsou ani hadry, vole. Naposledy, hochu, naposledy, co se tady zlezl, vole. Tady je to vyrutěný už, a je chyběl náboje. No, tady padá, vole, tady je zničená vesta, vole. Proto tady nic není, vole. Tak tam nebylo nikdy nic, tam nebylo nikdy nic, vole. Let's go to Poliana. Hovno tady. Máš traumatisku z toho? Hrozný. Ani nevíš jaký. Já no. Tě za zóna zaprdělo. Tak vyskoč z toho okna. To nedělal bych moc bordel radši. Já nedělám, jenom rozbím sklo. No a pak rozbije někdo tebe, ale. No. Já si taky vyskočím z okna. Oh, M4! To je buzík. Já se, píče, takový maličký baráček tady jenom, vole, a já se, píče, to jsem nečekal. Oh, já mám, píče, já jsem právě se udělal, vole. Hochu, je to tady je nevylutěný, vole. Ty jsem nechal mini. Hochu, já jsem to vůbec nečekal, vole, že to tady bude, vole. Fakt jsem to nečekal, vole. Tady je to vybraný fest. Já ani nechodím na druhou fest, ale je to vybraný všechno. Hochu, M4, vole, jo. Hochu, teď jsem piče, co se mám udělat. To nemálem jsem se udělal, normálně jsem se udělal, vole. Já už jsem nečekal, že ho budu mít, ty vole. A teďka, vole, tady tak jenom haluzově, vole, random, úplně jsem šel, vole, a jedna neotevřená malá budka, vole, a úplně takého radostiska pro koně, vole. Rape zóna. Máme čas. Jo, až. No jdu polu, ne, žádný zlej. Co říkám? Že v klidu polutíme, žádný spěch. Jo. Tady je další mini, a tady je to nevyhutěný, tady ty baráky to bylo. Co tam je, další M4? Ne, mini. Tady mi z našeho M4, tak řekni, já si vezmu. To nevím, jestli budu mít takový lak, vole. No ty určitě. Ochu, tak teď jsem... Ochu, já jsem nečekal, už jsem úplně, jsem byl rozloučený s tím, že budu mít M4 ten, tuhle hru, vole. Fakt jsem byl úplně, já jsem byl koňo rozloučený, úplně koňo fest. A ne, no, úplně jsem to otevřel, vole, a jenom prásk, vole, do rypáku, ta M4, vole. Tady jsem mi hovno, tady jsem samý můj pečko, už mi to sere. Já ty mám samý zelený, vole, já mám zelený kůže hovado. V každém baráku minimálně jeden balíček tady je. To je vůl. Tady je karka. Jsi kara? No, mám SKS-ko. Tak jenom si ho. A tak já to, tak já si jdu vylutit ty náboje na to. No. Hej, jako ale už bych šel, vole, máme minutu, vole, a máme zónu úplně v piči, vole, to jinak nedáme, jinak rip, vole, a já ne, jo, ještě mám překvapení pro tebe, nemám lékárničku, jo, žádnou, takže, vole, mám 15 bandáží, jo, takže rip, jako. A já mám 21. Lékárniček? Ne, vole, banda, kurva. Ach, tak bych měl, vole, už to platím. Bylo hodně rare. Já tady budu fotit ty baráky, jak je tady nasraný, vole. Každý barák, vole, a to hovno tady budu fotit, vole. Možná tak ze startu, když ta hra začala, tak vole, bylo takové loot, vole. Ale ta M4 tady nebyla pořád, že? No, já jsem nenašel. Ne, ale jako dřív, že tady nebyla v té hře, ne? M4. Já to nevím, já jsem to tady nehrál tak bez jak vy. A jo, my jsme to hráli hned, jak to vyšlo právě. Zóna. Jsme v piči. Rip. To nedáme, jenom máš nějakou lékárnu? Bandáž akorát. To jsme v piči. Pak to nedáme na zónu asi.
Ach, lekárna. A? Výborný. Myslím, že jsi našel auto, vole. Já jsem úplně tady na tu benzinku. Na té benzince občas bývá a to... No, to jde rychle, já to nedám. Já to nedám, já nemám lékárnu, takže... Já, sorry. Zkusím, už to vidí černě. No ale, tak vole... Tak piče se pojí, vole... Vidíš, kdybys tak dlouho nelutil? Ale no, dal auto? No, já jsem si polutil, to je pravda, já jsem ale si polutil. Ale hlavně, že máš ani čtvrku. No, ale budu mrtvé, vole. A jako můžu říct, že jsem si teďka polutil líp než v bezharkách. Auto, sice hoří, ale máme auto. Ok. Kde? Hej, na mostě. Je trochu kouřový, ale to nevadí, bo to dáme. Já vidím. Piče, já se budu muset vybandážovat totálně. Hej, prosím, ať není pichli, prosím. Tam se, už se leč. No, was destroyed. Was destroyed. Já jsem knoklej, vole. Ty má bude zpět lékárnu, proč si to nevezmeš? Fakt? Kde jsem si vzal? To je vůl, vole, tak mě to dej do piči. Koleso. Mě to knokne, vole, mě to knokne, pičo, zvedni mě, pojď, joj. Vedej. To není šance. Vedej. Hemel, vole, já mám pičovém švrku, dělej, joj. Já si chci vzít, vole, já musím dozvědět. To vůbec, vole! Hej. To dám. Pojď! Prosím! Yes! Jedem, jdem. Jsme v piči. A já jsem byl tu kurva, má jsem se vole zapomněl léčit. Pojď. Už máš auto? Nemám. I teď wish. To. A ty? Teď už máš? Ty máš? Ne. A vidím koně před sebou, tak já naskočím na koně. No, koň ti rypne za chvíli, vole. Už budeš bez povozu. No nic to rybo, to nedám. Ne, pojď, jo, ještě to zkusím. Ty běž po cestě, kdybych našel auto, tak vem. Jo. Pičo, v sever, jo, ona už je do další zón. No, tak to ryb. Ty už to budeš hrát fest. No. Rip. Ale dostali jsme se do top desítky skoro. Motorka, pojď, dělej, pojď. Běžím. Já jsem pojď vůbec... pro mě. Nepřejmě. Pojď, dělej. Jdeš? Ocho, já tomu nevěřím doteď, vole. Pojď, jedem, pojď, motorko, vole. Vidíš tu zónu, vole? Pičo! Jsme byli, vole! Už jsme tam byli! Fuck! Nejhorší hra vůbec, vole. Teď jsme tam byli, vole, v tým. Viděl jsem, projel zrovna zónou, vole, kurva. Fuck.